Tadle, to nevadí. Jo, teď to jde a předtím to nešlo. Tak já nevím. Zatím se tak to jde, jenom se neorientuju. Držím hubu už, ale neorientuju se v těch všech bodech. Ne, tak to nejde. What? Halo? Některý mají ability, já vím, a to mi vadí, že to je jako special abilita. Protože to je na hovno prostě, ale teďkoliv zvláštně mi to ukazuje, že může jít a on nemůže jít. Záhada. Asi bez toho ruleboku? Bohužel jo, no, Grey Crowe. Já se trošku bojím, že ty pravidla budou lehce zkostnatělý na dnešní dobu, ale... Teď musím jako jít a pak teprve střelit, jo. Je to alfa a tohle by mohli změnit, je třeba feedback? Jo, já jim pak napíšu feedback. Tady, že jo, je v menu. Že určitě. Line of fire není, OK. Tím pádem nic, jsem tady zase k hovnu. Tam dobře zalezlej, ty vole. Už pak cípni, ty vole. No. Mě zajímalo, jestli čím víc budu používat ty Psychic Arc a podobně, tím víc bude propadat chaos. To by se mi strašně líbilo. Jsem si potom zase zahrál Settlers a to nadšení vystřídalo dobrý no, refund, chování vyhořelého hráče. Je to blbý? Můžeš nám to rychle zrecenzovat, Shangy? Jsem tady nějaké vychytávky. To nemám teď asi úplně jako... Jak jsou tady, jak uhořili, tak jsou tady jenom kostičky, to je docela dobrý detail. Mě bá. Takže skončím tady sedování téhle hry. Není to blbý, ale moc dětinský. Takže si myslím, že třeba jako kdybych to hrál ze znovu, tak je to úplný cajk. Super, tady jsou spadlý, ty sochy se mi líbí. A kolem těch zbytků jsou udělaný oltáře, to je paráda. Ne. Jasně, dál to nejde, chápu. Myslím, že prozor úplně pojde, OK. Jo, ona žije, ono to je tak, že co jsem koukal, takže tam máš, že jsem měl omámení 2 z 50 a myslím si, že to je klasické v D&Dčku, akorát tam to máš na 3 body a tady to máš na 50, ale můžeš dostat těch asi hádám víc než jenom jeden za jeden útok, ale prostě jako, když tě sundám o těch 50, tak tě jako doopravdy zabiju, asi hádám. Jako, hele, až ta hra bude reálně ke koupi, tak jako, jsem si 100% jistý, že vás těma pravidlama provedou, jo. Tohle je prostě, že mi to mají hotový, je to alfa, puf, hodili to prostě na mě a já se tím musím prokousat, ale to nebude nutný potom. Melta Charge. OK. Sváně, Tech Use. OK. Holy Machine Oil. OK. To by mělo healovat teoreticky, ne jeho? A well-worn poster with a call to serve to Imperium, OK. Tohle to musíme teda dát pryč teď, atletiku. To je super. Common items a trophies, OK. Grenadier Glows.
OK, to je cool. Už to je rozdělený do jednotlivých variant itemů, což je super. Metaliku a hiky. To je parádní. To jsou se ty plagáty. Servitor hraje podle mě Pong. Ale... From behind the closed doors you hear the humming of primitive washing machines and the voices of laundry singing simple songs. OK. Waste water unsafe for drinking even after purification and now being used for laundering. Okay. Okay. To je strašně veliký. Takže to je úplně bloudím, jakože. Ale to super teda. Victory awaits. Tady jsme byli, že jo? Jo. Teď si myslím zatím mě se hezky svisté. Doufám, že ti to tady hezky uteklo. To je vtipný, viděl jsem fakt velkou krysu, tyjo, škoda, že jsem ji nechytil, jo, škoda, že jsem ji nechytil. A byl jsem v atriu. A poslouchal jsem sermona, říkali věci, ale většinou, že jsme v prdeli, že jsme v prdeli, že jsme v prdeli. Jsou dobrý dialogy, fakt super dialogy. Svatí lidé samozřejmě ví nejvíc. Já si nemyslím, že jsme tak v prdeli. A ty krysy, co jsme našli, tak to určitě byly, to bylo znamení. Ty uličky tady jsou docela masox. Vám povím. A vidím, jak to ví, to je super. To je docela inteligentní oproti jiným hrám, takže to umí chodit samo. Určitýma místama. Já myslím, že musím jít tady potom dál. Čel jsem si, že to maso vidíš tady nekrávej, to je úplně dokonalý. Jo. Tak, tady to je. Já řeším, co je, jak se správně modlí. Předtím, než jdete do baru nebo po. Čete, co si myslíte? To je super stánek, koukejte. S novinama. Dobře, tak ne. Okay. Adeptus Amaseus. Co, co to je přepsaný? Astartes? Asi že jo. Proto se tam čepují. Ok, chápu. For you is a compartment of a massive void chip adapted into a living space. So the building, the clinking of glasses and numerous voices can be heard. Okay. Adeptus Mechanicus, já jsem debil.
Takže to se bylo daleko, viď, Gatsu. A ještě něco? Ne, pá to, že ne. OK. Skaldar, ahojky. No to je zvláštní, že mi to takhle vždycky dává jako asi odměnu, ale dobře. Dobře, vezmeme si ji, když nám ji dávají, proč ne? Okay. Teď jsme teda okay, v budově. Nám to ukazuje, OK. To je docela veliký. Jdu do prdele, tady rád ležím, ale chci, aby si spolu popili. To je vtipný. Kontroluješ gil nebo to kašleš? Asi kašlu. V této fázi hry asi jo, spíš jdu po jiných věcech. Jako hádám, že to je má lepší statistiky a tak, ale... Tak co cukrárna a endorfinky, ale co pořád je to pecka? Jo, je to dobrý. Je to ale... je toho hodně. Bojím se ty angliny, jako kdyby to bylo v češtině. Hned, ale... Nice to spot, it's good to see folks enjoying themselves. Ah, Idra má rado, že se tady kalí, protože ona vlastně hodně kalí. Pascal, entire establishment dedicated to unproductive and parasitical pursuits. A waste of station space. Se mi líbí. Ty hlášky těch postav jsou úplně superový. Co jí vlastně pácháš, kromě se... tak tady šli potom, myslím, vládci, tak šli tady nějaký ten gang, tak vyšetřuju, co se tady děje. To Pathfinder bylo tolik čtení, že to bylo moc i na anglické streamy. Okay. Rick, myslím, měl Pathfinder chvilku, ne? Under the floor you can see the remains of the void ship's life support system. It seems that whoever dismantled the vessel decided to just leave it here. OK, takže chápu správně, že tohle je vlastně, jo, troska void shipy, v který je udělaná hospoda. To mi přijde super. To mi přijde dobrý. Čím jakom tady nahoře, pak půjdem dolů? Jo, to. Počkej, tak tady dolů teda dejít, nebo ne? Počkej, něco, i tady něco našla. Teď nevím, kde ale. Jsem teď nestih. Nevadí. Dal jsem pozor na něco jiného. Jo, tady to dál nejde. OK. Má chytře udělaný. Také Pathfinder of the... Ne, jak to je? Jak to je ten Pathfinder? Jsou dva, že? V Humble Monthly, OK. Bych ho chvilku hrál a posílal ti z ní obrázek Pajzla do D&D a Rick nevím, okej. Okay. Jo, dám si vlevo nahoře kameru. Tam, já jsem ji tam nedával, protože jsem tam zrovna něco ještě v jednu chvíli ukazoval. Ale děkuju. Brother of Righteousness, okej. Okay. Suspicious type. Mě by zajímalo, či to jako bych měl já popisek, kdybych seděl v hospodě. Provision, cargo provisions is replenished. Cargo uniform kit is replenished. Cargo... Tomu jako nerozumím. Jakože já si správně chápu, tak já tady můžu sbírat jako steky
jako píčovin, který nevyužiju sám pro boj, ale můžu je vlastně po těch stekách prodávat a tím zvyšovat levely u těch jednotlivých obchodníků a tím dosáhnout na cennější předměty. Takhle to já chápu. Nevím, jestli to správně, ale... A DCčko je, kolik to musí přehodit, jo, jasně, OK. Mikové, dobrý, ahojky. Kecáš. To je hustý, že vlastně, když se to nepovede jednomu, to je taky moc hezká věc. Tak už nemůže znova zkoušet to unlocknout, ale může jiná postava, takže mám teoreticky vlastně jenom 6 pokusů na to otevřít, to je moc hezká mechanika. A pak hotovo. Jsem vždycky jako vlastně, vždycky dělal a abuzoval v Balderech, ale je to vlastně totální nesmysl, že jo. My cousin said he saw some aristocrat lose a whole planet in a game of cards. To je vtipný, představu ten pokrme a pak. OK, tak dorovnávám Saturnem a zvyšuju na zemi. Gambit o planetu je dobrý. Tady nějaký NPCčko čete konečně. Je to tady velký, ty brďo, když se s tím nesrali. Vůbec se s tím nesrali. To ještě musím prozkoumat tady. Tak, Rizda. The woman looks to be in her 40s and she is surveying you with interest. Her right eye appears almost black against her dark skin, where her left eye emits a greenish light filtered through the smudge lens of her prosthesis. Okay. Around her tattooed all the way from the base of her shoulder to her knuckles. Takže drsňačka. Looking for something specific. You are buying or maybe selling? Don't be shy, just ask. Old Riza knows all kind of folks. My boys will fetch you anything your heart desires. Okay. I know you, rogue trader. Who would thought a high flyer such as yourself would ever land in our neck of the woods? For somebody like you, I will offer only the best prices. The real deal. Okay. Narazil jsi vůbec na nějaký bugy? Ne. To je divný, že jo? Ahoj, Milo. Mám se skvěle. Doufám, že ty taky. A pokud už jsi spé, tak to se musíš mít dobře, ne? Celý víkend před sebou. Co plánujete na víkend, čete? Where are those boys you were with? Heard about how the Clippers and Cognatius got hit recently. The cargo was cleaned out, everything of a value taken. Well, that was my boys and the work. Okay. Takže prostě krade. A má nějaký teda hustý věci, okay. To je spíš jako pár nedodělávek, no. Jakože to patří k pirátům a tady bych chtěl třeba udělat že všechno to tam naházet nějak rychle, ale... A vůbec nevím, jak to udělat. Prostě jak odsaz musím... To je trošku otravný.
Určitě to tady tyve někde bude, neříkejme, že to takhle. Tak. Trl A. Ne, ne, ne. To radši zkusil. Jo, bodo zůstým. Tak jo. Tady, ale zase se mi líbí, že se zatím moc neserou prostě s inventářem. Jo, prostě to máš hotovo. Nemusíš to dál řešit, což je parádní. Tak. Mám nějakou vychytávku, pojďme se podívat a ukradnout tímto. No, my nemáme multiklí, aha. Kurva. Dobré. Jsem to zkusil dvojklikem, jako ve všech RPGčkách nefachá. No, švýcarák, jo. Tam asi teprve dodělej, hádám. The polster of the dirty sofa moves slightly. A soft hissing can be distinct. Heard. Depths of the furniture. That's one. I think he was from the Kazbalika. Well, his troubles are over now. Okay. What is that? Tak, awareness check. Jo, jasně. The upholstery of the dirty sofa moves slightly. A soft hissing can be... Okay. Nic dalšího s tím nemůžu dělat? To je divný. To se mi nějak nezdá. Tak a tady myslím teda byl další NPCčko nějaký. Jo, Kordel Skatov. Flabby man in worn clothes is sighing sadly over a glass of murky booze. Only when he looks up at you do you notice his eyes large, piercing and full of sorrow. Okay, could it be that someone actually wishes to keep me company? Allow me to introduce myself. Gordei Skatov, architectural historian. Okay, vypadáš, že se něco stalo, co? Here I go again, pouring my heart out to have you disappear in 10 minutes just like everyone else before you. But all right, here is the story of Gordei Skatov, the unluckiest historian in the Imperium. Okay. Mimo mísu tyrany je skvěle, bavím se u toho. Tyrany by se tady o něm nemělo bavit, já jsem ho dohrál, bavilo mě. A v češtině? A nedohrál jsem ho, vlastně nevím proč. I was born two sectors away from here, my family was quite influential, which allowed me to dedicate myself to my great passion, the history of imperial architecture. In a number of years studying every scholarly work, that was to find. And then, once I had inherited my family's fortune, I traveled and documented the development of architectural truth on different worlds. Until one day, until one day I came into possession of something quite special. Okay. Takže studoval architekturu, protože toho moc bavilo. Jednoho dne získal něco úplně speciálního. Ty jsi do toho pustil, pak měl hodně P a než jsi k tomu zase dostal, tak jsi vše zapomněl a učil se od začátku. Pak jsi v tom nebyl, tak tě to, jo, to se musí jít podle mě v kuse, no. Ne takhle jakoby každý týden, ale udělat třeba, tenhle měsíc hrajeme jenom tyrany. A prostě to dohrát, no. Ok, ukáže teda knížku. Jo.
This is an authentic booklet titled Deviant Design, one of the thousands that were printed centuries ago in the times of footfall construction. Okay. Já vám to vždycky jenom jako přeložím, že to je strašně textu, vydržte. Okay, v té knižce totiž to, jak mělo vlastně footfall vypadat ideálně. Podle Lorda Parsimuse. Takže velký světla a tak podobně. Mozaiky, basreliefy. A toho velice zaujalo. A tak si řekl, že když tohle to viděl, že musí udělat to, že sem prostě poletí a musí tuhle tu stanici vidět podle toho popisu. A rodiče se ho snažili přesvědčit, aby sem neletěl, a on se na ně vysral. Vzal všechno, co měl, co mu zbylo, a vydal se na cestu. A není to moc jednoduchý dostat se přes dva sektory sem, zvlášť pro obyčejného občana. Musel jsem měnit lodě. Někdy jsem musel počkat na nějakých jako přestupních světech. A trvalo mu to 107 let. Jak to, že to také všichni vydrží tak moc let, čete v tomhle tom lóru? Jenom abych věděl. Můžete mi poradit? Nebo spíš dovysvětlit lór? No a pak, když prostě jsem přiletěl po tolika letech, tak zjistil, že to tady stojí za hovno, no. Že kdysi to tady takhle krásně vypadalo, a teď už ne. Okay. Což je hustý, že vlastně ta architektura dopravdy takhle jako vypadá, že tam jsou nádherný ty sochy, co jsme viděli, rozmácený. Se mi líbí, že vlastně nepopisuje něco, co si jenom vymyslel, ale dopravdy se reálně to prostředí jako vypadá, kolem kterého chodím. Hustý. No, ale ty jsi přeci historik architektury. Není náhodou to, co se stalo v footfallu, právě historie? A ano, tohle to teď, jak to vypadá, jak jsou tady ty různý slamy a podobně mezi těma velkýma palácema, tak je to vlastně zajímavý fenomén. Bude to vlastně, jako by bylo docela zajímavý to studovat dál. Jo, tak to musím teda říct, že úplně najednou díky tobě mám jako jiný pohled na tu věc. Tak děkuji, že jsi mě vyslechl. Ty snad už několik let a nikdo mě nevyslechl takhle až ke konci. Jsem úplně nadšený. Jsem bez jakýchkoliv prachů, ale pořád mám něco, co bych ti mohl dát. Našel jsem něco zajímavého. Šifrovanou zprávu, nějakou hádanku.